já jsem prostě těžce závislý na pervitinu. Tak je to několik let, to je od 14 let, no. Ježiši. Jo, a vlastně ty přes 3 roky už jsem bez toho. Už jsi bez toho a jsi v pohodě, cítíš se jakoby, jo, No tak cítím se v pohodě, no, tak stačí opravdu někdy moucha, no, a prostě hned je to oheň, no. A vybouchneš. No. Nemám se tě bát, že ne? Ne, to jako určitě jako ne, no. Já už jsem si na to taky nějakým způsobem zvykl a když tak odejdu do sklepa, tam se když tak vyřádím. Dostal jsem se z toho, no. Jenom vlastně jako díky teraní, no, díky Renatě a díky dětem. Jediná moje je prostě taková ta, co mě drží. Záchrana. Co mě drží nad tou vodou, no, že jinak nebudu mít jinou cestu, já prostě jinou cestu neznám, jo, tak já jsem celý život, jo, takhle. A teď tady toto je pro mě všechno novinka, i když, jo. Jasně, všechno na novo. To, a vypíkná, ty jsi říkal od 14 let a ty rodiče nemáš? Mám, no, ale oni se, když mi bylo 10, tak se rozvedli, pak jsem byl jsem chvilu tam, jo, mě se ve smyslu nikdo nestaral a vůbec jako nikomu ani to nevadilo, když jsem byl 14 let, jak jsem se zbalil a co dělám, kde jim, kde spím, chodím do školy, nechodím, vůbec se o to jako nebyl zájem, nezajímalo, no, takže jsem takový, jak kdyby samouk, no, a jo, věřím ti. Celý život jsem to neměl, jo, měl jsem prostě, řešil jsem jenom sebe. Jo, jenom sám sebe a svoje, prostě, jo, svoje závislosti, no.